Tak moje zraková vada je, že mám trošku dioptrie a zároveň cylindry, vlastně vykřivení osy, nebo nevím přesně, jak to odborně popsat, ale u střílení se to projevuje tak, že když není úplně moc světla, tak hůř vidím. Nejhorší jsou pro mě takové ty přechody, když se šeří už a v autě to nejvíc cítím a de facto i špatně jako odhaduju ten prostor, když tam nemám teda žádnou korekci. Olympijským vítězem jsem se stal tím, že jsem používal tenkrát kvalitní brýle střelecky, kde jsem měl teda vložený nějaký dioptrie a pomohlo mi to k tomuto nějak kompenzovat. V té době, když jsem používal ty střelecké brýle, tak jsem toho měl plný zuby, protože to není úplně ideální. Tam záleží, že člověk musí být strašně přesný s tím založením, aby si s tím nepohnul, když prší nebo když se vám to zamlží v teple. Jo, nebo je tam spoustu problémů, takže už jsem zvažoval, co s tím, a kamarád mi dal tip na individuální kontaktní čočky, který teda nedělá každá firma, ale vydal jsem se tou cestou. I díky olympijskému výboru vlastně jsem se mohl dostat do Švýcarska do speciální firmy, která mě zhotovila na míru, a zjednodušeně řečeno je to tak, že vám oskenují to vaše oko a de facto vám vyrobí kontaktní čočku na míru, která se nepohybuje, která je strašně komfortní, a když jsem si to poprvé nasadil, tak to byl úplně jiný svět a do půl roku se mi podařilo vyhrát potom mistrovství Evropy, takže jsem věděl, že to funguje, a v podstatě jsem se jako omladil tím. Teorie hovoří, že za 0,2 sekundy se ten střelec vlastně načítá, kam ten terč letí, jakou má rychlost, jaký úhel, jakou výšku. A po té době vlastně přesočí mozek, zpracovává tyhle informace a dává pokyn svalům. A de facto ty nejrychlejší terče střílíme za 0,5, takže ta samotná akce to potom trvá třeba 0,3 sekundy. Je to všechno strašně rychlý a proto ty oči a ta reakce musí být v pořádku. Ne? Tím, že mi je 45, tak už je to náročnější a musím si ten zrak udržovat ve větší kondici. A v dnešní době se moc na to nehledí, protože ty oči dostávají strašně zabrat. Používáme mobily, iPady a to sledování obrazovek je ve větší míře, než to bývalo. A tím, jak člověk stárne, tak ty oči vlastně jakoby slábnou, protože se pohybují pomocí tuším 6 svalů, které fungují na stejném principu, tak jako třeba biceps nebo triceps, takže jsou na to oční cvičení, aby se to udrželo v nějaké kondici, a díky vlastně Tomášovi Pospíchalovi jsme schopni to změřit a třeba každý měsíc jako poznat, jak na tom jsem. A taky zajímavé, že třeba po dobu té karantény, kdy jsme sledovali víc zprávy a byli jsme víc jakoby na těch displejích, tak se mi to rapidně zhoršilo, že jsem měl možnost si uvědomit, že opravdu to není jednoduchý v dnešní době a je to něco, co se podceňuje. A v tom sportu zvlášť by každý měl vědět, jak na tom je. Tady ta mašina se jmenuje Synaptic, je z Ameriky, vymysleli to mariňáci, je to v podstatě jediný způsob, jak dneska měřit ten zrak v celé jeho kráse. A to tak, že v podstatě ten zrak má, nebo to vnímání má 4 parametry, to pochopení má 3 parametry a to předání do toho těla má další 3. My jsme schopni z toho udělat vlastně 3 čísla, aby to pro vás bylo jako jednodušší, abyste věděl, hele, vnímám to takhle, dokážu zpracovat tolik informace a dokážu předat tolik. Hlavní rozdíl mezi tím měřením u nás a kdekoliv jinde je o tom, že my tady se bavíme o té mechanice zraku, nejenom o tom základním nastavení, vidím do dálky a všechno v pohodě, ale hlavně o té mechanické části, o tom, jestli ty svaly fungují tak, jak mají. A my v podstatě, když si vezmete, že tohle je Davidova ostrost pohybu, tak tím tréninkem jsme schopni tu ostrost hodně zvednout, ale ne tím, že vyřešíme, jednak jsou vyřešeny dioptrie, ale hlavně tím tréninkem, tím, že ten zrak dokáže získat takovou jemnou motoriku a tu hybnost toho systému. A v podstatě, když se to všechno zlepší, tak pro Davida
tady tenhle údaj, což je kontrastní citlivost, je velice důležitý, protože každá ta střelnice je jiná. Ty terče sice jsou oranžový, dalo by se říct, že jsou hodně viditelný, ale když třeba střílíte proti šedému písku, tak už to není taková tak super vidět. A tohle je parametr, který mu v podstatě říká, že ať přijede kamkoliv, tak bude schopen si sám vybrat brýle, který v ten daný okamžik potřebuje, který mu opravdu pomůžou a dokáže ty terče vidět mnohem líp. A pro nás je hodně důležitý tady tento parametr, kde je to v podstatě o rozhodování o té rychlosti. Tady se v podstatě měří, jak Davidovi funguje sval v oku, který přiostřuje čočku, dálka blízko. A v rámci minuty, kolikrát to dokáže otočit a jak ten sval je pohyblivý. A je důležité, aby obě dvě oči fungovaly stejně, aby tam nebyl nějaký velký rozdíl.